Pro všechna elektrická zařízení a elektrické instalace existuje jeden společný charakteristický parametr, a to je napětí. Uvedu tady tabulku normalizovaných napětí, která se používají v České republice. Normalizovaná napětí v České republice jsou rozdělena do 6 napěťových hladin. U každé hladiny uvedu označení, které se používá v České republice a označení, které se používá mezinárodně ve světě, dále napětí mezi vodiči a konkrétní jmenovitá napětí. Ta tabulka je vyplněná pro střídavá napětí. Pokud někde uvedu stejnosměrné napětí, tak to dám do závorky. Tak nejnižší napěťová hladina je malé napětí. Označuje se MN, velký M, N, M, N. Jsou to napětí, která jsou nižší jak 50 V. Střídavý. V případě, kdybychom měli stejnosměrné napětí, tak jsou to napětí, uvádím to do závorky, která jsou menší jak 120 V stejnosměrný. Konkrétní napětí, malé napětí jsou například 6 V, 12 V, 24 V, 48 V. Tato napětí se používají pro drobné spotřebiče, případně v ovládacích obvodech různých strojů. Mezinárodně se tato hladina označuje velkým tiskacím ELV. Je to zkrátka z angličtiny Extra Low Voltage. Druhá napěťová hladina se označuje NN, nízké napětí, je to nízké napětí. A jsou to všechna napětí, která jsou nižší než 1000 V. Střídavých. Případně, kdybychom měli stejnosměrnou soustavu, tak jsou to napětí, která jsou nižší jak 1500 V stejnosměrných. U nás jsou normalizovaná napětí. Jednofázové napětí 230 V, třífázová soustava 230x400, 230x400, potom napětivá soustava 400x690, je to třífázová soustava, a napětivá soustava třífázová 1000, je to ve voltech. Zde bych se jenom pozastavil k označování. Napětivou soustavu buď můžeme označovat jenom napětím. V případě, když je to třífázová soustava, tak buď se to označuje napětím pouze združeným, nebo zlomkem fázové napětí lomeno združené napětí. Pokud ta napětivá soustava vyšší jak 1000 V, tak obvykle se to označuje pouze združeným napětím. Takže tady vidíte, že máme to označení 1000 V. Ve světě se tato soustava nebo tato napětivá hladina označuje písmeny LV, je to zkrátka z angličtiny low voltage. Další napětivá hladina je vysoké napětí, VN. Vysoké napětí je všude, kde je napětí do 52 kV. Do 52 kV. Znamená, že od 1 kV do 52 kV. V České republice jsou normalizovaná napětí 3, 6, 10, 22 a 35 kV. Doporučená hladina je 22 kV. Ty napětivé hladiny 3 a 6 kV jsou napětivé, 3 kV se už moc nepoužívá, to se používalo dřív. 6 kV se používá většinou v průmyslu, třeba i pro napájení nějakých třeba i motorů. 10 kV je napětivá hladina, která se používá nebo používala, už je to v útlumu, v severních Čechách, v bývalých Sudetech.
je to v podstatě pozůstatek z Německa, kde tam byly průmyslové, velké průmyslové závody a v těch průmyslových závodech se používalo 10 kV, jo, tam jsou to ty sudety. Napěťová hladina 35 kV se používá ve východních Čechách. Tato napěťová hladina se použila po vzoru ze Sovětského svazu, kde se používá napěťová hladina 35 kV. Je to z toho důvodu, že tam mají prostě větší vzdálenosti. Takže u nás byla nějaká snaha se jim napodobit, tak proto se u nás používala ta hladina 35 kV. A nejčastěji se používá napětí 22 kV. Je to samozřejmě třífázová soustava, 22 kV je združená hodnota. Ta napěťová soustava VN se používá pro distribuci. Další napěťová hladina se označuje VVN, je to velmi vysoké napětí a jsou to napětí, která jsou od 52 kV do 300 kV. Samozřejmě jedná se o napětí mezi vodiči. V této soustavě se u nás vyskytují distribuční rozvod 110 kV a rozvod přenosová soustava, která má napětí 220 kV, je to v kilovoltech. Takže napěťová soustava 110-220, používá se ta 110 kV, jak jsem říkal, používá se pro distribuci, částečně možná i někde v nějaký přenosové soustavě okrajově, 220 kV se používá v přenosové soustavě. Další napěťová hladina je ZVN, zvláště vysoké napětí. Jsou to napětí, která jsou mezi 300 a 800 kV. V naší republice se používá jmenovité napětí, teda se používá napětí, to už není jmenovité, v tomto případě už se to neoznačuje jako jmenovité napětí, ale řekněme, ta soustava se třeba označuje napětím 420 kV. A u toho se udává, že je to takzvané nejvyšší napětí. Nejvyšší napětí. Proto tato soustava někdy může být označená i třeba jako 400 kV, někde to označují i 380 kV, ale v této hladině zvláště vysoko napětí už se neudává jmenovité napětí a udává se nejvyšší napětí. Samozřejmě je to v kilovoltech. A poslední napěťová hladina je UVN, ultra vysoké napětí. To jsou napětí, která jsou vyšší jak 800 kV. V České republice, co se týče přenosové soustavy, se toto napětí nevyskytuje. Nejvíc toto napětí je v Polsku a Maďarsku. Samozřejmě ale u některých zařízení se toto napětí, tak vysoké napětí může vyskytovat, například třeba u rentgenu. Všechna tato napětí od VN až UVN se mezinárodně označují jako HV, jako high voltage. Takže v tomto případě už se tady nezná, nerozlišuje se ty jednotlivé napětivé hladiny mezinárodně, i když někdy se ta napětivá hladina VN označuje jako MV, jako medium voltage. MV. Takže pozor na to, označení, to HV zahrnuje všechny tyto napěťové hladiny. Samozřejmě existují ještě další normalizované napětí, například v trakci. Trakce. Ta trakce buď může být střídavá, AC. Pokud je střídavá, tak v naší republice se používá napěťová hladina nebo napětí 25 kV. Samozřejmě s frekvencí 50 Hz. V zahraničí se používá napěťová hladina 15 kV, ale s frekvencí 16,7 Hz. Pokud máme stejnosměrnou trakci, tak ve stejnosměrné trakci se používá jednak nízké napětí 750 V a napětí
1000 voltů, případně napětí 1500 voltů a z vysokého napětí se používá napěťová hladina 3 kV. Naše republika je v podstatě rozdělená na dvě půlky. V jedné půlce je, co se týče železnic, dráhy, železniční trakce, tak dráhy, železnice, ta severní část většinou má napětí 3 kV, je stejnosměrná, jižní část a úplně západní část má napětí 25 kV na 50 Hz. Takže to jsou normalizovaná napětí v České republice. Ale samozřejmě ve světě existují i jiná napětí, používají se i jiná napětí. Takže některá uvedu. Takže nejnižší napětí se používá v Japonsku. V Japonsku se používá náš napětí svět. Já se tady zaměřím pouze na tu napěťovou hladinu nízkého napětí. Takže ve světě, ve voltech to budu uvádět všechno, tak nejnižší napětí se používá historicky v Japonsku, kde se používá napěťová soustava 100/200 voltů. Je to jednofázová třivodičová soustava, takže to jsou trasomáty, které mají uprostředku odbočku, takže 100 a 100 je 200 voltů. To se používá v Japonsku. V Koreji se používá napětí o trošičku vyšší, 105 voltů na 210 voltů. Další napětí, vyšší napětí, 110 voltů. Zase to napěťová soustava 110 na 220, takže je to třífázová soustava, ta se používá třeba na Jamajce, na Haiti a podobně. Další napětí, zase třífázový, je napěťová soustava 115 na 200, je to třífázová soustava, ta se používá v Brazílii. Další třífázová soustava se používá na Kubě. Na Kubě, tam to zase samozřejmě historicky souvisí s Amerikou, s USA, tak tam mají napětí 120 a na rozdíl od Severní Ameriky tam používají třífázovou soustavu, takže je to 120 na 208 voltů na Kubě. Ve Spojených státech se hodně používá napěťová soustava, je to dáno historicky 120 na 240 voltů. 120 na 240 voltů. Je to zase jednofázová třívodičová soustava, odbočka z trasomátoru. Další napětí je třífázová, další třífázová soustava s vyšším napětím je 127 voltů na 220. Tato soustava se používá například v severní Africe, v Libii. Na druhé straně v Kolumbii, to je takový atypický, tam se používá napěťová soustava 150 na 240, je to třífázová soustava, to je taková atypická, těch 240 tam zase vzniklo z toho, že se všude jinde používalo těch 240 v těch Spojených státech. Další napěťová soustava, která se používá hodně ve světě, je 220 na 380 voltů. Ta se používala dřív u nás, v naší republice byla uzákoněna v roce, nebo doporučená, nebo vyšlo to prostě nějakým nařízením nebo nějakým zákoně v roce 1920. Takže většinou, a skončilo toto napětí, skončilo, mám takový pocit, v roce 1993, takže já jsem většinu života prožil s napětivou soustavou 220 na 380. Proto se někdy omlouvám při mých výkladech, když budu někdo mluvit o třífázové soustavě, o třífázové napětí, že třeba někdy se uřeknu a řeknu 380 voltů. A samozřejmě předpokládám, že to je 400 voltů, že u nás je normalizovaný od roku 1993, platí soustava 230 na 400 voltů. V naší republice už, jak říkám, od roku 1920 už byla zavedena třífázová soustava, nepoužívaly se tam ty třívodičové soustavy jednofázové. Další napěťová soustava je 220 na 440. To je zase, tam to vzniklo nějak historicky, zase to jednofázová soustava třívodičová, jo, 2x 220, 440, používá se to v Africe, v Somálsku například.
Další soustava, která se používá, je 240 na 415 V. Tato soustava se používá, je to třífázová soustava a používá se třeba na Kypru nebo v Austrálii. V jižní Africe si zavedli soustavu třífázovou 250 na 433 V, třífázovou soustavu, to používají v jižní Africe. Ve Spojených státech, kromě té soustavy 120-240, která je tam rozšířená, používají třífázovou soustavu o napětí 277 na 480 V. Takže buď tam používají třívodičovou jednofázovou soustavu 120-240 nebo třífázovou soustavu 277 na 480, používají ve Spojených státech. V Kanadě používají i třífázovou soustavu o napětí 600 V. Používají v Kanadě. Vidíte, že mi tady vypadla ještě poslední soustava, a to je ta soustava, která je u nás normalizovaná, která se tak samozřejmě taky ve světě používá, je to soustava teda 230 na 400 V. Jak k tomu došlo? Když se tady podíváte v těch soustavách, v těch různých státech na světě, tak samozřejmě tam docházelo nějakému historickému vývoji, byly pod určitým vlivem nějaký země, takže co bylo pod vlivem Velké Británie, království Velkého Británie, tak tam většinou bylo to napětí 120-240 se vyskytovalo. Pokud to bylo pod vlivem Německa, tak zase v té Evropě se používalo to napětí 120 V. Právě samozřejmě byly takové snahy, aby se ty napětí nějakým způsobem sjednotily. V Evropě se upustilo od té soustavy 120 V, víc se používá ta soustava buď 220 v Evropě nebo v Anglii 240, pak došlo k určitému kompromisu a ten kompromis byl těch 230 V na 400, tak jsme se k tomu dostali, takže ten výsledek toho napětí 230 na 400, vidíte, že to je vlastně jediný, byl to kompromis, že ta historická Evropa podle Německa prostě půjde s tím napětím trochu výš na 230 V a zase v těch zemích pod vlivem Anglie se to vlastně sníží na hodnotu z 240 na tu hodnotu 230. Pro všeobecnou distribuci elektrické energie v hladině nízkého napětí se používá napěťová soustava 230 na 400 V. 230 na 400 V. Povolená tolerance podle normy je plus minus 10%. Takže napětí se může pohybovat v rozmezí 207 až 253 V. Jedná se o efektivní hodnoty. Ale pozor, toto napětí je definováno na předávacím místě, což je obvykle třeba u rodinných domů nebo u nějakých bytových domů a tak dále, hlavní domovní skříň. Předávací místo je hlavní domovní skříň. Norma dále definuje možné úbytky napětí z té hlavní domovní skříně k nějakému bytovému rozvaděči. Takže ten povolený úbytek napětí třeba v tom bytovém domě k bytové rozvodnici je v rozsahu 2 až 3 %. Hodnota 2 % je pro smíšený a světelný odběr. Hodnota 3 % je hodnota, která je povolená pro jiný než odběr, než světelný odběr. Dále může být úbytek mezi tou rozvodnicí nebo tím rozvaděčem a konečným spotřebičem. Takže ke spotřebiči, spotřebič, povolená hodnota toho úbytku je u světelných okruhů 2% a u ostatních spotřebičů 5%. Takže v praxi může dojít k tomu, praxe, u spotřebiče můžeme naměřit kolik? V případě, když budeme uvažovat
jiný než světelný odběr, takže tady máme úbytek 10%, tady máme 3, tady máme 5, takže to 18%, takže pokud bychom to třeba měřili jako fázovou hodnotu, tak to máme 0,82 krát 230 a dostaneme napětí 188,6 10 V. Takže takovou hodnotu bychom třeba mohli naměřit klidně i u zásuvky, pokud by se nejednalo o světelné okruhy a bylo by to v toleranci. V případě, kdybychom tam měli nějaký, což teda ve většině případů tak bude, pokud tam máme nějaký světelný odběry, tak musíme tady počítat 2%, no a kdybychom to tady měřili třeba u nějakého taky světla, takže pokud se jedná o světelné okruhy, tak u světla bychom neměli naměřit, tam by ten úbytek byl jenom 10%, 2 a plus 2 to je 16, takže ne, 10 plus 2 a 2 je 14, takže by to bylo 0,86 krát 230 a dostali bychom 198,8 V. pro světelný okruhy. Dále, kdyby nás zajímala vrcholová hodnota napětí, protože ten průběh je střídavý a to jsou hodnoty efektivní, tak pokud by nás zajímala vrcholová hodnota, tak budeme předpokládat, že třeba například, kdyby nedošlo k žádnému odběru, kdyby ta síť byla odlehčená, tak na tom předávací místě můžeme mít maximální napětí 253 V, což je 1,1 krát 230, takže vrcholová hodnota je 1,1, to je těch 10% navíc, krát 230, krát odmocněna Z2 a dostaneme 358 V. To je zase hodnota, kterou třeba potřebujeme, když navrhujeme třeba přepěťový ochrany. Takže maximální hodnota, která se může objevit u zásuvky běžné instalaci je proti zemi napětí 358 V. Jak se to napětí měří? Norma je definováno i to měření. Měření by mělo trvat jeden týden, 7 dní. Takže když tady budeme mít týden, 7 dní, když začneme třeba v pondělí, přesně půlnoci, pondělí 00:00, skončíme v neděli 24:00 s měřením. Samozřejmě můžeme začít i úterý, nebo můžeme začít ve středu poledne a skončit zase následující týden ve středu poledne. Mělo by to trvat 7 dní. 7 dní, jeden týden je jeden týden. Tomu odpovídá 168 hodin. Takže měření by mělo trvat 168 hodin. A jak je to dál definováno? Definováno je to tak, že ten jeden týden 7 dní měření je rozděleno do 10-minutových intervalů. 10 minut. Takže celkem za ten týden tam máme 1008 intervalů. Takže tady máme 1008 intervalů a 10 minut. A musí platit, že 95% těch 10-minutových intervalů, 10 min interval, u těch 95% těch procent 10-minutových intervalů, musí být ta průměrná hodnota napětí v toleranci plus minus 10%. Těch zbývých 5% 10-minutových intervalů což v našem případě 10%, teda 5% těch 10-minutových intervalů, tomu odpovídá 5% ze 168 hodin, což je 8,4 hodiny za týden. To napětí může být mimo. Tak samozřejmě, pokud by si někdo chtěl třeba stěžovat, že má podpětí v síti nebo přepětí,
tak by měl postupovat podle těch norem. Není to taky plně jednoduchý z několika důvodů. Za prvé se to musí měřit na předávacím místě, to je hlavní domovní skříně. Takže hlavní domovní skříně většinou patří distributorovi, tak by si musel požádat o to, aby tam mohl do té skříně zasáhnout, což by třeba například mohl získat to povolení, což by tak velký problém nebyl, ale větší problém je ten přístroj, který to bude měřit. Jo? Protože samozřejmě mohl by si vzít týdenní dovolenou a celý týden, nebo se ještě s někým střídat, a celý týden prostě být na štaflích a měřit napětí na UHDS, jak je tam napětí, ale když tam použiju takový voltmetr, tak by to v podstatě nešlo, protože já tam mám vždycky za těch 10 minut určit nějakou průměrnou hodnotu a ne, že bych se na to prostě jako díval vždycky 10 minut a nějak bych tam jako něco odhadnul. Těch naměřených hodnot musí být mnohem víc. Těch naměřených hodnot za ten interval cenovní je celkem 3 miliony 24 tisíc. Takže já musím naměřit 3 miliony 24 tisíc hodnot. To samozřejmě už to musím dělat elektronicky, musím to někde zaznamenávat. A ještě se to musí nějakým způsobem vyhodnotit. A jak se to vyhodnocuje? Vyhodnocuje se to tak, že ty 10-minutové intervaly jsou rozdělený ještě navíc do takových sekvencí po 3 vteřinách. Takže 10-minutový interval rozdělím na 200 sekvencí po 3 vteřinách. Jo. Po 3 vteřinách. A ty sekvence po 3 vteřinách ještě rozdělím. Znamená, tady mám 3 vteřinové sekvence, takže celkem jich tam budu mít za 10 minut, jich tam budu mít celkem 200 hodnot. 200 hodnot. A ty 3 sekundové části sekvence ještě rozdělím na jednotlivá měření. A to jedno měření trvá, 200 milisekund. Na 200 milisekund. Takže celkem já odečtu na přístroji, nebo ten přístroj automaticky změří 10 period toho napětí, no ale to je 200 milisekund, zaznamená tu průměrnou hodnotu z těch 200 milisekund. Celkem tedy těch 200 milisekundových částí nebo těch hodnot je celkem za ty 3 vteřiny 900 hodnot. Z těch 900 hodnot spočítá průměrnou hodnotu za 3 vteřiny a z těch 200 hodnot, tří vteřinových spočítá teprve tu průměrnou hodnotu za 10 minut. Ještě je to prostě komplikovanější v tom, že při tom měření to přesně definuje norma. Ještě se tam musí označkovat intervaly 10-minutový, kde to napětí je v rozsahu, které, když to napětí je vyšší nebo nižší, jak o 15%, to je kvůli zase dalším nějakým měřením. Dále se v těch intervalech ještě zaznamenává nejvyšší hodnota a nejnižší hodnota a celý se to potom statisticky prostě zpracovává. Takže na to měření musím použít nějaký speciální přístroj, třeba tady ten síťový analyzátor, který máme ve škole. Ve škole dokonce máme dva ty přístroje, Luke 1738, který tady to prostě umí změřit. Má to samozřejmě akumulátorovou baterii, která vydrží, má to paměť. Ten přístroj se jednak může napájet z té sítě, nebo z baterie, nebo z nějakého cizího zdroje. Jedinou nevýhodou je to, že ten přístroj není nejlevnější. Ten přístroj stojí, my jsme to teda dostali ve škole se slevou, ale ten přístroj stojí asi 150 tisíc. Takže pokud bych měl někde takhle změřit napětí a měl bych tam prostě dát takový přístroj, tak by hrozilo, že by to mohl někdo ukrát. Takže pro ty měření se používá ještě trošičku jiný přístroj, který na sobě nemá žádný displej, je to jenom prostě krabička a dálkově se to prostě ovládá. O tom, jaké napětí může být těch zbylých 5% 10-minutových intervalů, znamená, že v té době 8,4 hodiny za týden, o tom si řekneme v nějaké další přednášce. Děkuji za pozornost.